přeju ještě jednou dobrý den. A dneska bychom tady měli si probrat, řekněme, tu část prostorových databází, která je trošku blíž ke geografickým informačním systémům. Vy vlastně v prvních skoro dvou třetinách semestru jste s kolegou řešili to, jakým způsobem do klasické databáze dostat prostorová data, a byli jste poměrně velmi blízko té fyzické struktuře té prostorové, té databáze, toho databázového stroje. A my se teď na to podíváme více z pohledu toho GISu a z datového modelování pro geografický informační systém. A tady máte nějak nastíněno to, co nás dneska čeká. Už jsem to zmínil, asi, takže budu rovnou pokračovat. Tak. Úplně na začátek, jenom na rozehřátí. Když se podíváte tady na tohle a budu chtít zjistit, kolik nebo kudy se nejvýhodněji dopravit do, co to je, z Paříže do San Jose, budu tu informaci zjišťovat prostorovým nebo atributovým dotazem. Kudy se nejvýhodněji dopravit z Paříže do San Jose? Co se týče té ceny, tak na základě atributovního. Na základě atributovního dotazu. Jenom pro osvěžení, pro připomenutí, vždycky u toho prostorového, nebo teda, ať už je to prostorový nebo atributový dotaz, tak vždycky to může mít v GISu jak obraz potom tabulky nebo obraz nějaké mapy, ale záleží, jestli se ptáme na prostor nebo na atributy. Dobře, když byste se zkusili, nejdřív bychom si zkusili říct rozdíl mezi pojmem prostorová a geografická databáze. Cítíte nějaký rozdíl? Dokáže mi někdo zkusit říct, proč někdy slyší spatial database a někdy slyší geographic database? Když se podíváte na ty definice, tak můžete jich najít celou řadu, ale zjistíte, že se, řekněme, dá najít určitý průnik, a to je to, že prostorová databáze, v podstatě každá databáze, která má více než, která je indexovatelná ve více než jednom rozměru, klasickou tabulku, indexujete prostě podle jednoho sloupečku, že to rodné číslo, nějaký IDčko nebo něco. Když tam přidáte dva rozměry, tři rozměry, n rozměrů, všechno se můžeme mluvit o tom, že to je spatial database obecně. A ta naše geografická databáze většinou ty rozměry má dva, možná tři, maximálně přidáváme jako čtvrtý čas. Geografická navíc naznačuje to, že by měla být svázána se zemí, že jo. Teoreticky můžu mít prostorovou databázi Marzu, ale geografickou databázi Marzu bych mít neměl. Jak je to prakticky tenhle ten pojem začali používat databázaři, protože měli databázi a k tomu přidali to spatial, jo, ten prostor. Tohleto vychází od Geographic Information Science Systems a co ještě, takže tam bylo to Geographic. A když to nahráli do databáze, tak je to database. Jo? Jsou to ty dva světy, které se takhle potkávají velice často, hlavně v tom našem pojetí, se jedná v podstatě o to též. Jo? Ale určité rozdíly tam jsou. Mám tady ještě třetí pojem, geodatabase, to byste teda už tušit měli. To není zkrácení na Geographic Database, to je prostě marketingově dobře zvolený název datového formátu od firmy Esri, o kterém jste budeme povídat. Tak, takže to jsou ty tři pojmy. Můžete si je zkusit vygooglit, abyste viděli zásahy, kolik to generuje hitů.
Já tady zatím, v tomhle to mám, co jsem to hledal naposled v roce 2016, ale ten graf, který z toho teďko uvidíte, tak ten jsem teda už aktualizoval až po rok 2019. A někdy od roku 2008 jsem začal to sledovat. Přiznám se, že až 2016 mě napadlo, že začít to řešit v anonymním modu, protože jinak jako mě se ty hity liší od toho, když bych to vyhledával v anonymním okně, protože přece jenom jsem nějakým způsobem ovlivněný tou geografickou databází. Ale tady vidíte, jsou tady třeba jako nějaké nepochopitelný skok v tom roce 2017, ale zhruba kdybych tím proložil ten trend, tak vidíte, že to narůstá na významu ty pojmy, vidíte vyhledávat stále častěji. Modrá je Spatial Database, červená Geographic Database a to žluté dole je GeoDatabase. Tak, to je první věc. Jinak, když byste potom měli spíše to taková ukázka pro zajímavost, obecné 2-3N pojmů, které chcete porovnávat mezi sebou. Zajímavé, že ty výsledky nekorelují s těmi absolutními hity, ale jsou to nějaké trendy. Tady jsou asi zajímavé potom, řeknu, věci typu, kde se používá spíš, a teď tady zrovna používají jiný barvy, než jsem měl včera, když jsem dělal ten screenshot. Ale tady vidíte, řeknu, zájem podle o termín, teď si můžete přepnout samozřejmě ten mezi těmi termíny a můžete třeba zjišťovat pro ten váš konkrétní pojem, jako v kterých částech světa se používá to nebo ono. Nepatří to sem až tak do toho předmětu, já jsem to tady ukázal jenom kvůli tomu, že tady se bavíme o těch dvou různých termínech, které jdou z různých dvou nebo tří zdrojů. A tak kdybyste potřebovali, je to docela užitečný nástroj pro nějakou analýzu těch termínů. Tak, teď už půjdeme potom zpátky na vztah GIS a geografické databáze, kdy řekněme, že databáze nebo toho spatial database, řekněme, toho databázového systému. Obojí se stará o nějaká data. Ideálně se může stát, že máte ta data teda uložená tak, že jsou v databázi a nad tím je nějaký GIS. A přesto prostě ty nástroje, které můžete použít pro práci s daty, se liší mezi tím database management systémem a tím geografickým informačním systémem. Tady máte vypsané, řekněme to, základní rozdělení. Když to vezmu více do detailu, tak když se budu bavit o dotazování na databázi, tam je to asi vidět nejlépe. Vy jste teď pracovali s nějakým SQL 3, je to tak? Jo? Takže tam jste viděli přes ten select a jeho varianty, jakým způsobem se dotazovat. Jak se dotazujeme v GISech do databáze? Je to přes nějaké to query by example, což je velice zjednodušené SQLko, ale dá se říci, že zatímco v těch databázích více pracujete s nějakým jazykem, v GISech víc pracujete s grafickým uživatelským rozhraním. Jestliže v databázi potřebujete udělat nějaké rozšíření nad ten dotazovací jazyk, tak jsou tam nějaké ty PLSQL skripty, s kterými jste si možná hráli. Jestliže se bavíme o nějaké automatizaci zpracování dat v GISech, tak tu máme modelování, například Model Builderu, nebo to Model Builder je v ArcGISu, že v QGISu je, jsem zapomněl, jak se jmenuje, tak tam existuje ten nástroj. Pak tam máte většinou nějakou možnost skriptování, většinou v Pythonu, potom případně programování. Tak. Zkrátka se dá říct, že obojí přistupuje, jak DBMS, tak když si přistupují k těm datům, ale ty nástroje se liší.
Pro takovou tu základní efektivní správu dat je šikovnější databáze, pro interaktivní vizualizaci a práci s daty spíš ten GIS, což jestli jste zpracovali s nějakým tím Raptorem nebo s něčím, tak asi můžete potvrdit, že to prostředí, ať by to byl ArcGIS nebo QGIS, tak bude na to šikovnější. Tak, jinými slovy, tyhle dva softwary by se měly v ideálním případě doplňovat. Jak to je realizované většinou? Tak buď to ten GIS přistupuje přímo do databáze, anebo přes něco, čemu se říká middleware, nějaký software v prostřed. Reálně, jak to může vypadat? Jestliže já jsem, řeknu, databázová firma, vy jste pracovali s Oraclem, jo? Tak já vám řeknu, podívejte se, my jsme ty, co to dělají nejlíp na světě, my vyrábíme Oracle Spatial nadstavbu nad naším softwarem a s tím se připojíte k MicroStationu, k ArcGISu a teď nevím, jestli oni se dokážou připojit k tomu open source světu, možná, že jo, ale já jsem to nezaznamenal. A to znamená, oni berou, že to middleware je jejich, jo? Oni ho vyvinuli. Když primárně jdete z toho GISovského světa, tak například si vezmete teda Esri, ArcGIS a mi řekl, dívejte se, my máme výborný middleware, ArcGIS D, a my vás připojíme k Oracle, k DB2, Postgresu a nějakým dalším databázím, co si vzpomenete. A když se podívám do toho open source světa, tak tady máme PostgreSQL, k tomu je nějaký PostGIS, který se dá připojit na tyhle ty GISy. Dá se připojit i na ArcGIS minimálně, nevím jestli na MicroStation. Ale v podstatě tedy, co chci říct, že někdy je ten middleware v těchto dvou případech vyvíjen v rámci té databáze, někdy je vyvíjen v rámci GISu, no a někdy on to dokonce funguje tak, že třeba ten ArcGIS přes ArcGISD se napoje na PostGIS, jo? Že se nenapoje na PostgreSQL rovnou, ale napoje se na ten PostGIS. Takže ta implementace není tak jednoduchá potom. Protože když to instalujete, tak se klasicky dozvíte, že jako nám to všechno funguje, to je někde na straně Esri, ale jestli se dozvíte, no ne, náš funguje a asi je nastaví někde špatně na Oracle. Teď to asi úplně nepřeháním. Většinou, když něco takového instalujete, tak je dobrý hledat nějaký how-to manuály, které popisují tato konkrétní verze softwaru A je kompatibilní s touhle verzí softwaru B a skutečně musíte dodržet ty verze, pak máte šanci, že on to bude fungovat. A to nejsou teda, dejme tomu jenom spatial napojení na nějaký ArcGIS, ale k tomu budete mít pravděpodobně i verzi operačního systému, kterou byste měli mít, aby to fungovalo a tak dále. Tak, aby to ještě nebylo úplně jednoduchý, tak tady existují projekty typu SQLite, ono z nich možná už existuje více, já tady mám tenhle ten příklad. To jsou souborově orientované databáze, který nemají tady ten velký databázový stroj, ale mají výhodu, že jsou přenositelné, portable někde najdete používané. A vyrojilo se to v podstatě s rozvojem mobilních telefonů a s rozvojem Androidu a dalších systémů. Kdyby ta data potřebujete nějakým způsobem udržovat v jiné než souborové struktuře, to znamená, chcete tam mít nějakou další logiku typu relací a další věcí, a chcete to mít i na tom mobilu a potom to třeba synchronizovat s nějakou větší databázi, takže tohle to existuje. A ten SQLite tady mám uveden z jednoho prostého důvodu, protože má prostorovou nadstavbu taky. Jo? Takže já se k tomu SQLite v závěru ještě trošičku vrátím. Tak, takže to byl vztah GIS a souboru pro řízení báze dat a těch vlastních dat. Teďko, když postoupíme k dalšímu tématu, tak vy jste zatím pracovali s databázemi, s prostorovými daty v databází, ale v podstatě jste ještě nepracovali s rastry v databázi, je to tak? No. Takže, jak to je? Je to jenom vektorový? Ne, není to tak, samozřejmě i rastry se můžou do databáze ukládat,
A pojďme se podívat na to, jakým způsobem to lze realizovat. Takže, pro ten import dostanete tam většinou nějaký rozumný formát typu geotiffu, JPEGu s lokalizačním souborem, prostě ty běžné obrazové formáty tam dostanete. Uložení se děje dvěma způsoby. Buď to můžete ukládat do nějakého binary large objektu, to jste potkali, že ten datový typ už, existují tam nějaké multimediální datové typy, ale mám pocit, že ten binary large object je to, co se používá pro ta prostorová data. A nebo v databázi si vytvoříte vlastně jenom nějaký dlaždicový index těch rastrů a ty rastry udržujete jako odkazy a jsou pořád v souborovém systému. To jsou dva možné způsoby, jak to ukládat. A tohleto je poměrně používaný způsob. Jo, protože ono ty rastry většinou v té databázi nespracováváte, neměníte tam nějaké jejich vlastnosti a tak dále. Většinou je používáte pro vizualizaci. Takže když si vlezete na nějaký mapový server typu mapy.cz, Google mapy dneska už mají vektorové dlaždice, ale dříve taky měly rastrové, tak v podstatě ten server potom prochází strom, na základě kterého vám vydá a zobrazí ty dlaždice, na které se v tuhle chvíli koukáte. Já teď trošičku předbíhám v tomhletom a těm dlaždicím se ještě dostaneme. Když ta data importujete, tak byste měli řešit tyhle tři parametry, které tu jsou. Velikost rastrového bloku, respektive dlaždice, zda budovat pohledovou pyramidu a jak data komprimovat. Což jsou tři věci, na které se teďko v zápětí podíváme. Takže, když se podíváme na ty bloky rastru, tak co to znamená? Dejme tomu, ono to je trošku přehnané, ale že tohle jsou nějaké pixely a já mám ten rastr, aby ho nezobrazoval vždycky celý najednou, rozřezaný na nějaké dlaždice, na nějaké tiles. Asi začínáte tušit, že to směřuje někam na dlaždicový index. Dělali jste jenom R3 index, já se omlouvám, jestli nikdy nepamatuju, co už jste dělali s kolegou Janečkou. Dlaždicový index, jo nebo ne? Tak jo, já ho tam mám potom ukázaný. Tak, velikost bloku. Ta by měla buď to se řídit velikostí bloků, které jsou používané v databázi, anebo se poměrně často řídí, zvlášť toho souborového uložení, kdy máme v databázi teda jenom index a to, tak se řídí nějakým maximálním přiblížením. A říká se, že by to v tom maximálním, no v tom, ne maximálním, samozřejmě vy si to můžete vyzumovat úplně nesmyslně až jako jednak jedný, ale v tom přiblížení, ve kterém to jako se nejčastěji používá, tak ty bloky by měly mít jednu čtvrtinu obrazovky. Proč? Protože když budu mít tohleto, když budu mít takhle velký bloky, a moje obrazovka bude takhle velká, tak já musím načíst relativně mnoho dat na to, abych zobrazil jenom malou část. Když naopak ty bloky budou prostě hrozně malý, já to tady nebudu malovat pro všechno, tak já, abych to zobrazil, tu jednu obrazovku, jich musím načíst hrozně moc. No? Takže jde o to nastavit nějaký poměr, ta čtvrtina je nějaký parametr, který se uvádí. Když se podíváte na ty mapové servery, já mám pocit, že oni používají víc než tu čtvrtinu, menší než čtvrtinu. Ale v podstatě jde o to, že ten server většinou vám nenačítá jenom to okno, kam se koukáte, ale ještě načítá nějaký okolí. Aby když vemete myší a potáhnete za to, tak aby se vám tam neobjevilo nejdřív prázdné místo, který se potom načte. Jo? Takže
Když to máte tu čtvrtinu a nebudete to mít takhle hezky vycentrovaný, ale trefíte se semhle do prostřed, tak byste měli být schopni načíst 9 rastů a měli byste pro uživatele vypadat tak, jako že tam žádné maždíce nejsou. No? Tak, to je velikost bloku. A další věc je, že to jako neprohlížíte, že jo, všechno v jednom měřítku, ale zapnete si mapy.cz, zobrazí se vám celá republika, teď se někam přiblížíte a v podstatě to není tak, že byste pořád měli ten nejpodrobnější raster tady, protože by těch bloků se muselo načítat hrozně moc. Ale ono vás to hodí někam sem, že jo, do té nejvyšší pyramidy, zobrazí to nějaký náhledový obrázek a potom, jak se postupně přibližujete, tam jsou nějaký ty zoom levels, tak to jsou ty pyramidy, které se tam zobrazují. Tady je nějak ukázáno, jak ta pohledová pyramida teda se buduje. Ten nejjednodušší případ je, že ze 4 pixelů uděláte jeden v té další úrovni a tak dále. Což znamená, že musíte samozřejmě zvolit nějakou barvu toho pixelu, který se skládá ze 4. Tak když to bude jako tady, tak je to nějaká modrá, tady začnete mít nějaký problém, jestli zelenou nebo modrou. Existují různé filtry, kterýma se to dělá. Pro různá data se volí různé filtry. Jestliže budete mít plnobarevné, tak se většinou používá nějaký průměrový filtr. Jestliže budete mít mapu, která má 4 barvy, 16 barev, tak ten průměrový filtr není šťastný, ale používá se tam nějaká převládající barva nebo něco. Tady bych odkázal do zpracování obrazu. A většinou teda jako v GISu to úplně neřešíte, tam nějakou volbu pro to máte. Ale měli byste vědět, že když by se vám třeba ten defaultní výsledek nelíbil, že máte možnost, jak si s tím pracovat. Tak, to je pohledová pyramida. Samozřejmě je to něco za něco. Tady máte tabulku, která ukazuje jednoduchý příklad, jak to vypadá z velikostí pixelů nekomprimovaného rastru. Řekněme, že ta základní má 16 GB, základní vrstva, ta další bude 4, další 1, tady máte 0,36, tak ten výpočet vyšel. A zhruba se dá říct, že vybudování teda